Já vás zdravím u dalšího videa a dneska jsem tu s mým kamošem. Ahoj. A jdeme si zahrát Bed Warsy, takže můžeme jít na to. Já to streamu, když budeme ve hře a čau. Wow, já jsem to nestřihl. Takže jsem tu zpět a už jsme na mapě a do oblak a to jsou moje Arony. Ahoj. Už se tady nastavu myšku zatím. Mně stačí jenom jeden, teda dva. Jak mám to? Stačí. Já se podívám ještě, kolik máme FPS. 21, dobře. 21? Jo. Já 159. To je jasný, že máš víc, když natáčím. Ani, no jako, doufám, že jste viděli ten robot, co jsem dneska natáčel, pak ještě bych vás chtěl tímto pozvat na dnešní stream, bude, v kolik máš čas vůbec? Já dneska co jde? No, tak bude v 19.00 třeba, a, no tak no. 19.00, jde chvilku bude. Já to stejně ještě pak zapsám. Za chvilku bude 20.00, ale to nevadí. Hej, na těch s těma šedrama mi to jede na 130 FPS. No, já jsem ve středě. No, goldy. Tak já jdu se podívat na blůčka, jak se mají. No. Aha, jsou tam jenom dva. Já už jsem je dal, ne? Jednoho jsem dal. Ty vole, to se seká. Na to klikání myši. Já druhýho jsem dal. A mají tady irony, super. Dobrá. Víte, že teď jsem skoro všechny irony a mám jenom dva. Já jsem si koupil ironový krumpáč u nich, hezky. A omlouvám se za to klikání myši, protože mě to slyšíš to? Jo, slyším to. Jo, já mám herní myš a tam i double click, ale já nepoužívám double click, to je jak je Laura. A já zase, já taky počkej. Já jdu. Ale, hej, to nám se hladí? No, já jdu na yellow, teď si zničím okna. Ale počkej, nám se někdo staví, nám za chvilku. Je u nás týpek nahoře, kámo. Počkej, u nás nikdo je. Jo? Já jsem zničil žlutý. Já jsem se žena zničil, já tady nikdo není, to je náš. Jeden down žlutej a já už zdrhám, protože ten je na hitu jako kráva. Ej kámo, ej nechoď se rašovat, já chci taky s tebou rašovat. Kámo, jako... On to lefnul! Když bych nechodil. My jsme redky, že jo? Ne, redky. No teď já říkám, my jsme redky, že jo? Redky, čus. Mám luk. Chceš luk? Jo, jo, jo. Hledám. Říkal si, jestli chce, tak já jsem řekl, no. Koupím si bloky. Ale já žádný nemám. Jo, mám, ale... What? Já tě teď neslyším. Ta holka na umístě a pojďme. Ale čo, co tady přibělo? Do nich běžte, já jdu za váma, Raš. Aha, Frit, bacha! Jo. Tak šel za Raš, jo? No, ne, oni Raš strašli. Taky byli, oni u nás na střeše nahoře. Za tím komínem. No, ale jak tam mám se dostat, jako? S bokama. Má tečku, má dlouho tečku. No, to mě, to nezajímá. Ono tady žlutej. Ty pištělo. Ho. Mal jsem, kámo, já mám dvě srdíčka. Chceš? Na stromě. Na na středě. Vidím ho tam, že jo? Škoda, bych to chtěla luk.
No, ty to měl, ne? No, měl a ten týpek jim zapil. No. I záda, ale proč ho záda zrovna? Chytkám, tady na akce. On jde nahoru. Hej, on tam ten dáš, ne? Ale ej, kudy máme jít, my jsme úplně v pasti. Jsem asi nahoru. Já vím, já ho vidím. Aha, můžu se zeptat. Mohl bys jít k nám a mohl bys zabít toho teďka. To... Jo, on je u nás. No, u nás je střeše za tím třem pomínem. No, je má půl srdíčka. Má jenom tyčku. No, a má něco ještě? Ne, ten týpek už tady není ani. No, protože říkáš, abych ho šel zabít. Nevím, tam není. Ani. Je to tak hnusný, úplně z výšky, no, z měřký drama, tady úplně tam mlhá hnusný. Skopím potřeboval bych jeden gold, abych se mohl kopit šíp. Je někdo ve středě teď? Já jsem kámo, je někdo ve středě? Aha. Ty asi nevíš, co? No. Promiň, já jsem si omlouvám do minut, já jsem dal. Omlouvám. Tak. Wow. A ještě můj kanál bude v popisu videa. No. Možná. Ne, bude. Jinak on má jenom 13 odběratelů, ale nestydí se, protože za jeden den dosáhl hodně odběratelů. A já natáčím teprve 5 dní a už mám 13 odběratelů. Včera jsem měl 6 a najednou mám 13. No, a ty se nemůžeš připojit do hry, mě spektátovat. Že já mám 8 goldů, ty vole. Tak se nazbírá ještě jeden, vezmi ani na met. No, a... já už mám luk, level 1. No, tak kam si kup. No, a ještě si koupím šíp a mám to, no. Level 1. Já jsem debil! Proč? Protože já jsem mu vyhodil k tomu villagerovi oba dva meče. A oni jdou za mnou. Ty co mám dělat? Já vím. Drak! Jeden down. Kámo, já zdrhám, on je za mnou nějaká holka. Jo, já jsem mu oba dva dál, kámo. What? Kámo, nemáš kilauru? Bad. Ty když podíváš na video, to je takový jaký nám fly, jak ne? Kámo, ale mě to nějak dneska jde, kámo, i s lagama. I s lagama? Počkej, ne, já nemám to. Tak ne? Ty máš kilauru? Cože, co to myslíš, hejkou tři pastí? Co ty máš s mikrofonem? Nevím, tak jo. Mám luk a už ho můžu konečně sundat, toho svině. Máš se supermana, jo? A mám, no. Tak to jsi tak teplý. Ne. Ty jsi teplý. Ona tam vyslala Matildy, ta holka. Já proti tobě nic nemám. Jakou barvu máš nejradši? Já modrou. Umírám. Umřel jsem. S tím kocou tady musíš spát, ty vole. Ježiši. Ježiši, já vyhodil zbytu. Ne. Já bych to asi ukončil pro dnešní díl, protože já jdu teď s Zepsem a ten stream musím no připravit pak. Co ty na to? Mi to jedno. Já to tady ukončím. V tajné místnosti, v Survival Gamesu. Takže jo. Já bych se s váma rozloučil pro to video a čau! Čau!